Jakub, přijď sem, rychle! Jo, letím volat, jsi u sebe, kam prostě u sebe měl 4 pece. Já? No jo, měl, no. 4 pece. Marku, rychle! Musím je odtud dostat, pobereš jejich věci taky, jo? Já jsem plný, ale počkej, já ještě, drž tam ještě tak tvou minutu. Mám všechny jejich AKčka. Všechno! Jsou furt online? Napiš Fortnite, počkej, Fortnite to ten bys? Ty máš tady střílíš Hedzere? Jo, to jsem já. Hedzere, na? No, hází. No, to jsi mi to trefil, vole. Já tam nenušálu. Aha. Tak pojď sem dolů. No, skoro. A? No, to je lepší. Já, pober si, co chceš. Hedce, ale... Ty vole. Co s tím mám dělat, ty vole? Nevím, třeba si to strkej do prdele. Možná. Chceš ještě něco? No, tady máš od nás bundu, Roomside. Roomside bundu. Kam jsi to hodil? Tamhle dole. Jo, jo. Seaminky ty od strýčka sama a tohle to taky ještě, na? Jo, SMGčko, máš to tam nahoře, zkus pro to dosáhnout. Tady. Zkus pro to doskákat. Jo, tam nerušánu. Jo. Co oni už nejsou? No nejsou, no, já jsem je to rejdu. Tak to bylo rychlý, ty věci, úplně všechny. No jako všechny zbraně, co to, oni to tady měli. Hele, už tady píše. Mami jejich sklep! Ticho? Je tam někdo? No zatím ne, pojďte kluci, rychle. Můžeš mi říct, kde jsi, můžeš pro mě doletět. Marku. No. Já jsem ti jasně řekl, ať pro mě letíš, vole, že jsem plnej zbraní. Někdo jsem, jo dobrý, ten Mark. Počkej, já hodím Hecera. Jsou dole! Hecera, jestli můžeš, tak nahoru pojď. Jsou dole, kde seš? Tak pojď. Hecera je taky plnej zbraní. Hecera, jdi si to odložit domů, první si to běž odložit domů, Hecera. Přijdi sem s nějakou sračkou. To je obvost, ty vole. Jdeš naháč, ty vole. Už jdou, bacha. Skakuj. Jdi. Tak to jo, ty vole. To jsou chudáci teda, takový bejcou dobu. Pojďte, kluci. Marku, vyhoď ho tam a rychle pro mě, rychle, dělej. Jeď. Jeď! Mám jejich zbraně, všechny jejich zbraně myslím, že máme. Oni to tam měli rozstřílený první průhled. Já mám ještě tu vyvolit jako. Střechu vyhoď mi na střechu a leď tam Marku, leď tam, musíš to udržet. Počkej, já teď ještě musím vyházet loot tvůj. Jo, tak pojď se mnou. To bude rychlejší. Jdeš? Dolů. Pojď, tady dolů. Tak a hned tady do těch prvních vedet. Co loot máš? První do těch bedr, no. Tohle moje, to si zapírám. To co jsi ukradl, ty čuráku? Já si ti tam dal můj low grade, víš. Jo. A tohle to ještě, ale letíme tam zpátky. Ty dory jsou furt otevřený. Jo? Jo. To je totální dým. Stačil jeden člověk, ty vole. Všechny jejich zbraně. Já tam taky vidím. Startuj vole, startuj. Hezře, já tě hodím taky na střechu, jo? Jo, pak ho tam taky vyhoď. Jen leďte, uši, leďte. Ne, jsou dole. Já jdu si. To je jedno, když nejsou na střeše, jak je to jedno. Vyskakuj, jo, jak budeš moc. Teď. Dobrý. Běžím. Ty vole, opatrně. Nechci jí rozflákat a mrdne si tady vozem. Tak leď. Ty má 300 HP, dobrý. Jedem. On tam jde stupí, ty vole. A oni tady asi nejsou, ne? Vyskoč. On tady. Jdeme. Oh, oni... Aha, dobrý no. Díky no. On zabije mě, ty vole. Tak budu muset spát.
zpátky. Hele, pojď sem, Marku. Počkej, já se musím opravit tohle. Marku, já jsem tady hled. No, to hlídej ven, hlídej venek. Nebo killni se a spawni se u mě bejstve. Já tady čekám u jejich báze právě. No a kill si to tam, a já čekám nahoru. Pak ti hodíš z pasku, jo? Tady jsi ze spasku. Můžeš mi ji rodit rovnou, já jsem tady dole. Ale otevíraj. Jo jo, už jdou ven zase. Zase jdou ven, jo? Mhm. Jo, už otevíraj, už jdou dolů. Počkej, nebo jdou za mnou nahoru, jedno z toho. Uvidíme. Jdou ke mně nahoru, jdou ke mně nahoru. Určitě jdou ke mně nahoru. Kam přes tvářím, jinak dostaneš. Tak kde seš? Já nevím, jako koho zbraně máme všechny. Už u nás v bejstce. Tady jsem, Marku, kde seš? Kde seš? Čekej. Kam letíš? Marku, musíš pro něj dolů. Dej, já nevím, kde je. Já jsem dole, tady, vole. Dole je, Marku, pro něj let. Let pro něj. Ty spolupráce s Markem. Tam přistál na jejich bázi. Marko, ty si můžeš potom udělat nějaký zbraně. Já tě vidím. Ty vole, hlavní ten pilot tady. Taky to jediný, umím s tím lítat, takže jako. Jo. Já to přistanu, asi k vám přidám, jo. Přistaneš to? Jo. Vidím, jak to přistane. Mají tak debilně postavit. Ale rád, když se budeme hazmat? Brokovnici. Saldárek, hlasi. Furt nechce na ten Discord. Co to bylo, to prdele? Vy mají tady všechen loot, jo. No měli tam všechny zbraně teda, myslím si. Tak pa. Měli tam fakt truhlu plnou zbraní. Já pokud nevím. To není raid, to je dýkvola. No a Marek nám zase řekl všechno, vole, co to, no tak. Počkej mě, mám možná TC. Jo. Cože? Jo, mám možná TC, čupé jsou dory, tam vždycky zatím bývá TC. Nebo to je okno, jedno z toho. Počkej, kde jsi, Marku? Jo, a jo, to vždycky bývá, ne, zatím, takhle. Jo, ale to, ne, to je to okno, to je okno. Ne, to je okno, tohle. To je okno, tak nic. To budou mít tady dole, pod náma. Já vím, kde mají tisíčko. Ale stačí 1C4, jsme tam. Tady. Já vím, kde mají tisíčko. Běž kraftit. My to tu budeme hlídat. Mám, ale já nemám síru přepálenou, chápeš? Tak dej přepalovat, vole, my máme čas. Nemám to. Mé básty jsou je pár tisíc. Pak rejneme, teďko dáme dým. Já mám síru, jestli chcete. Hele, jdeme jako, že jdeme odlítávat, jo? Vy dva odlečte, ať vidíš, že odlítá. Jeden stačí, že? Tady ještě loot, lol. Spaska. Nepatřená. Hecere. To? Co? Tohle vyskočná hrdna. Jo, rakovnice by mi možná šla, no. A odleď, Marku, jo? A hecere, my se nebude hýbat a pojď sem za mnou nahoru. Dobře. A čůzoši. Počkej. Ještě ne. Ještě nebodlítej. Kurva. Hecere, nemůžeš klečit. A mě to nejde ani tak, ty vole, dobrý. Dobrý, můžeš odletět. A nebude se jíbat, Hezere, nejíbaj se. A pojď ke mně a budeš mířit, ty budeš dole. Kleč a jdi dolů. No ne, jdi ještě tam dolů pod to. Tak a nechoď úplně k tím dorům, protože ti buguje zbraň potom. No jasně. Jdi tak, buď tak metr od nich. I'm sorry.
můžeš pro nás přiletět. Přileť pro nás. To máme jejich zbraně. Měli jsou na strany, to je koprně to je na stranu snového Napadám, to je jejich base, co? Ta nastřelovací, ta je dobrá. Líbí se ti, jo? Co? Oni nechápou, že já je raidím, tyhle. Tak pro nás přiletěli. Marek. Ty jsi zabil? Mhm. Můžeme dovnitř, jestli chceš. Běž tam. Jo, oni to tady zabarikádovali. Ale mám zbraň. Easy. Vole, kámo. Pojď se sebe, já jsem přestal. Okej, baka. Jdi. Běž ty, hele. Já jim to tady propíkuju. Do prdele. Tak do tak, exre. Jo, to je dobrý. Já to nemusím. Hecre, ke mě dolů, ke mě. Co? Kde seš? Ke mě, nahoru. Ty jsou dvě semeny na zemi. Kde? Jo. Jo, tam, to jsou ty, co jsme vyhazovali. Seri, pojď se zít. A kde seš? Nahoře? No. Já vím, že tam jsou to hodili, no. Dobře, to jsou dvě semeny zadarmo. No, dobrý. No, dobrý. Ale se zpátky, ty vole. Hezere, budeš mě krýt, jo? Jo, určitě, ty budu krej. Nemáme doma nějakou cečku aspoň. Uhnu? Lůzre. Kolik ještě? No ještě 900 něco, že jo? Tohle by stačí na 500. Jak s tou zbíječkou tady do toho vláčí. Ty musí být podobně hodně posaraný. Ty tam totálně musí stěhovat ten lůd. Ze zelenou, vole, nahoru do... Ti pomůžu trošku. Já si stumím trošku zvuky ze hry. Hezre se to natáčí, to je dobrý content. No když to natáčí. Už to tam upgradí. Ty jsi zdá fakt posraný, tyhle. Ježiši, budu já si... Ale já mám když tak hromadu síry doma, jak si pak můžete zjít na C4. Pojď sem. Co? Jdeme. A jo? Co řekl Maťa? Bunker, ale tady je ještě... No, kamenný to čekej, tady. Čekej, tady to je... Co to je tady? Počkej. Tady to je z dřeva, nebo z čeho? Ha, tady je kamenný, kámo, tady je z kamenné! Počkej, ticho, pojď. Kde? Hej, tak on, no, tě bedám. Bož se nemůžu dostat, ne? Už. Ticho, pojď. Musíme zničit ty bedny. Oni to tady vyupgradili už. Pojď, jdeme na tu síru, on tady zatím bude dokempit. Jo, když se dostanu nahoru. Co tam děláte? Čím box, bacha, bude druhý ty vole. Tak jdem na tu síru? Ne. Důležitější věci na práci. Marku, střílej do toho furt, jo, aby to nemohli upgradenout. Střílej do toho. Bunker ničej. Ne, ničej spacák. Svitby, kudy? Teď co mám dělat? Tady. Říkám, střílej do toho. Jo, nejlgar, no.
Ale blokuješ mě, jo, teďko, Hezre. Tak. Tak jdi. Ty vole! Hezre zase blokuješ, jo? Kolik potřebujeme na Haakventu? 8C-ček? 8C-ček, no. 8C-ček, kolik je to, kolik je na jedno C-čko těch círy? 2K? Já nevím. Ale já umím rakety, já raketomet už mám taky, takže jestli mi natěžíš 1000 círy na jednu raketu. Ale to mám vás, mám vás. Víš, klidně letět, leď. A nebo jestli toto zvládnete a zavezete mě domů, tak já už tam mám nějaký exploziva, já tam mám exploziva 2 rakety. Nice, to bude stačit, kolik to má HP? Nevím, ale podle mě tam udělali něco víc. Má HP. Nevím. Sombatlock, kombatlock. 483, to nic nebere. Jdem pro ty C-čka, pojď. Hezře, tady hlídej. Jo, Hezře, hlídej. Zase ty to. Zase z toho odnes, sorry, brač. To je jedno. Já to sám natáčím, takže... Já bych to sám neraidnul, takže mě to nějak dobrý, já jsem se bugla jedna. Útok bych vedl přes to, jo? Já vím, kde mají to, oni to dali na bunker base. Já vím, kde mají hlavní út. Takhle nic nevidím. Pozdravte na video, Joši. Jinkem, já ti vezmeš moji síru, jo? Jo. Jak umíš takhle krásně přistávat pomaličku? No, to se časem naučíš. Máš připálenou síru? Ven nepřipálenou. Jo. Furt nejsi si tam někde dál, viď? Hezere, ty tam furt střílej do těch blbostí tam, jo? Mm-mm. Jo, dělej. Mm-mm. Serva. Nebudu. Ty provokuj. Máte C4. No ale oni domy s tím upgradenou, dílu. Nemají na to věci. Ale mají. Já bych to teda spíš zničil tady. Teď to mají tady blbě otočení. Ty se poseroj do prdem tyhle rakety. Jdu na síru, jo. Běž. Ty vole, my se nechce jít v noc, ne, já nepůjdu, já se bojím. Umím lítat dobře, ale v noci lítám jako totální dogshit. Chodíš při posraně, že jo. Prostě tam nic nevidíš v té noci. Tu na růvku, jo. Jo. Tam mířím těm letřesajtem, ty vole. Maťa je jenom tady. On to líbnul, jo. Jo, kuky vypnul rástu. Třeba mu to spadlo, vole. Tak to víš, tady jenom kuky. Jsem koukal teď. Maťa je tady, kuky to lívnu. Jak to vypadá? Jste tam? Jo, já tady sám. Dur campy? Ne, ale... Vidí torčku. To je ta Hetra base-ka. Hetra nechal tam puštěný campfire? No si jo, já nevím. Ale tady svítí u mě. Zdarec! Se gratuluje k tomu, že jsme ho raidli? No nevím, nic neříká. Já tady střílim, furt zkuší do zdi. Do zdi má křet do toho, do země. No dyť jo. No si řekl do zdi, ale tam pak. No tak furt je to zeď. Pozdrav, Maťo.
Dík, že mi svítíš. Já bych tady nic neviděl. Kud to bys zasně teďka. Jak dlouho vám budou trvat ty C4-ky? Co? Hele, už jeden. Jdeme. Srasujeme básky, jde už jeden. Tak pojďte. Já teďkom kraftím. Co kraftíš? Věci, jdi sám. Pojď, dáme sem tu C4-ku. Já dělám rakety a to jde. Počkej, tak já ještě něco natěžím a potom tady jdem ve více, to bude lepší. Pro jistotu. No tak jasně, natěž. Už jdou C4-ky, neboj. Já dám unlockovat bodnu, no ale na to. Ještě mu řekni, že se může vykoupit. Za to, za skrep. Řekni mu to, dělej. Povídej, Maťo, řekni mi něco. Jaký z toho máš pocit? Na video. Kuky si mě neodebral, dobře nic. On je furt offline nebo je to narasto už? Online, ale nehraje. Jde mi mu to spadlo. Jdeme anokovat bedu nad domu, jo? Těžíš síru? Ale ne, tak jenom já to potom vyberu, jestli něco bude dobré. No, jo, jasně. No už já, mě to tady jako nebaví, můžete už přidat? Ne, nemůžem. Tak já jdu pryč. Cože? Jo, já jdu pryč, vole. To nesmíš. My ti to nedovolíme, jako vodice. Ne. Prej, na rakety ne? Taky budu potřebovat ještě něco. Jsou tam ty zbraně ještě? 150 gunpowderu na jednu raketu. Ten cvět je tak krutej, co? No, natiž mi síru, bráško. Hodně síry. Jo, oni v ní nemají ani náboje. Jo, kdy máš metal paje. Plamej met. Hele, mám dva vrchní řádky na jenom na síru, jo? A jo, nic jinýho netěž. Jo. Mi nic jinýho netěž. Akorát to potřebuji docela dost, ale... Dokážu se přizpůsobit. Musím se hlavně označit tyhle, kde mám tu helinu. By to nedopadlo jako minule. To dali AFK. Já nejsem AFK. Voni. Jo, voni. Ne, oni dělali, že tam nejsou, aby se odešel, víš. Jsou z tebe posrali, jo. A kdo by nebyl, já taky. Když já jsteš jako spam chvílnou u dveří, ty vole, tak jako... Asi tak. Dvě proti dvě moc nemáš šanci, jako dvě hlavy s AKčkem maximálně, jo, ale... Já jsi mi dal ty moje furnace a to do. To házel tobě, vole, někdy tam v tom bordě, někdy v těch českách stojí. Českách, jo, neházel z toho na zem. Jo, mám to, dobrý dík. Které furt tam střílí s tou kuší do té zdi? Mm-mm. Už tam nestřílí. Takže hlavně na východní frontě. Tam už nikdo není v té bázi. Ne, oni tam jsou. Men nejsou, jo. Vždyť jsme tady jenom my tři na tom serveru. Cože? Už to lívnul i to Maťa, jo. Mm-hmm. A jo. Který jdem stejně. Podle mě to buď to vyházeli. Někdo by tu střílí z Nailgary. Buď vyházali a vysedali se na to, nebo se na to vysedali, protože nemají zbraně, a nebo se urazili. Jo. Já bych sem byl tu poslední možnost jako.
Já spíš to, že jsme jim vybrali to růd, jako no tak oni to normálně hráli, že jo. Nebo si řekli jako prostě, že přijde za půl hodiny, oni už ty do kempát nebudou. Asi tak.